Nazdar, psychopati. Rád bych vám představil mého osobního šoféra Meissnera. No, tak to byl samozřejmě lidi Joik. Šoféruje moje krásná žena. No a kam jedem, Anži? No, tady jsou hrozný díry, to se mi fakt jako neklepou ruce. To řekni, kam jedem. Já nevím. Ty řídíš, tím pádem mě vezeš. Je, kočka přes silnici. Ale nebyla černá, takže to je v pohodě. To je hele zlatá, tak to znamená, že dnes bude zlatý večer. Zlatý večer, protože u nás bude zlatý chlapec. Můžeme říct z jedné písničky Křížek, zlatý chlapec. Asi vás napadá, kdo je zlatý chlapec. Ale jedeme za Meissnerosem, který normálně, já jsem volal asi ve 3 hodiny, asi jste viděli ten videosák, jak jsme byli za Liborosem, nebo ta Viking, takže jsme mu ten stan nepředali, no a to vlastně Anži neví, on chtěl Liboros nějaký drobný, tak já mu dal pade a Liboros říkal, a neodvez bys mě pro víno? A já říkám, tak to, já ti ho přivezu, tak mi to vrátil to pade a Meissner říkal, ser na něj. Ten akorát všechny pomlouvá, jak tebe, tak mě, se všima vyjebává, takže ať to je trošičku jakoby zmírněný. A ať se tady u toho nezamotám. Volám Meissnerovi, který je u pacičky a normálně lidi si čte, protože já jsem mu řekl, hele, kámo, dneska si tě vyzvednu, ty moje miminko, umístím si tě do celičky, vykoupu si ho, nebo to se teda vykoupe sám, jinak už má doma připravený psychopatický věci, ale lidi, až to uvidíte, no mají jsou 4 nový z brusu psychopatický trika. A ty jsi teda viděla? Jo. Co si o nich myslíš? No, zajímavý. Fakt to je velký hardcore, takže ho vlastně vezmu k nám a už u nás zůstane. Dneska je pátek, protože zítra jdeme na Slovaky. Udělám s ním takový výlet, jo, říkám závody s randama, či nějak to extra neberu vážně. To bude sobota, sobotu večír, přijedeme nevím v kolik, takže už to je samozřejmě, že zůstane, u nás zůstane, nepůjde pod most. Pak už je neděle a vlastně v pondělí večer máme být na letišti, takže už ho prostě ze spáru nepustím, jo, protože víte, jak to s Meissnerosem je. Jo, tam můžou proběhnout nějaký hádky a tak dále. Jinak tady normálně fakt čekáme tady taxižovatce. Žena dodržuje barvy. To Meissner už by normálně jel, kdyby řídil. No a já nevím, jestli dneska ještě musím koupit teda plavky. Jaký Anži myslíš, že bude chtít plavky? Nevím. Nějaký retro stýleček? Já bych ho trošku nařák, ale na 59 to na něj nejpadá, ne? Takže mu dáme nějaký tangáče. Ale dobrý, takže za chvilku uvidíte Dallas. Tady doprava, tady doprava. Ona tady žena nikdy nebyla u pacičky. Tady doprava, přes most. A pak hnedka tady za mostem bude taková doleva. Ulička. Tady no, tady doleva. Jen tady na kraji to, no. Jak to tady, já tam skočím, protože no, tady je docela bláto. Jinak teda lidi, masakr je ucpaný město, takže to ještě uvidíme, jak to okoumem. Tak. Jinak Meissner mě říkal lidi, že si čte Řím. Jo, takže on má rád historii. No nic. Doufám, že za ty 2 hodiny ho nenapadlo, nebo nenapadla brikule s Vajnosem. Je tady někdo živej? Co? Ale nějaký stůl? Tady máte novej. Čau. Čau, ty jsi nějak spadla, jo, včera. Meissner, jak jsi na tom, v jakém stavu seš? Tak jdeme? Jdeme. Hele, já Meissnera už si beru k sobě domů a my pak jedeme, jo, takže se rozluč se tady. Jo? Dobrý. Jo? Tak pojď Meissneros, jo? Anči tam čeká. Počkej, tady jsme domluvili, ne s tebou, protože ty jsi kripl, ale... Jo, ty jsi spadla včera, jsem slyšel před včerem. Můžeš, Meissneros? Hele, Kaligulu si počím, jo? Pojď si ho, pojď. Pojď, čau zatím. Čau. No nic, Meissner trošku popil, takže ještě uvidíme.
Majstere, jdeš nebo já potřebuju trošku jako jet? Takže jsem mu malinko přechválil. Co? Ona mu krade peníze z peněženky, víš? No, ale majstere, co tady dělají už, víš co? Říkám, já teď už tě umístím u nás a vlastně pustím tě až z Egypta. Takže už tě ani nepustím normálně pod most. Máš něco ještě pod mostem? Co? Máš tam něco? Nechceš se tam ještě rozloučit? Nechci. Tam nemám s kým, akorát s medvědem. A nechceš teda s medvědem se rozloučit? Ne, medvěd už to chápe. Moc se brečil. Tak hele, Andi teda řídí. Jo. Nebo jsi přesedla? Budeš řídit? Jo. Nebo mám já řídit? Ahoj, tak dobrý, tak já jdu řídit. Já jdu řídit. No a... Co? Kam jdeš, Angie? To je jedno, dokam. No. Ne, tak normálně si dej to, cíko v pohodě. Jinak je úplně ucpaný normálně město, takže my potřebujeme... Jo, co to máš, Majsneros? Tyjo, fakt Majsner si čet, řím, ty jsi nekecal. Prosím tě, mám na tebe zásadní, důležitý dotaz. Ano, povídej. Plavky, budeš tít jaký? Kraťasový, anebo normálně tanga, anebo takový ty retro? Brnění. Takže za chvíli jde dál. Já jdu ke žralokům, jo? A potřebuji brnění. A nahady tam nemůžeš, takže musím ještě pak koupit plavky. Dobře, takže za chvíli jde dál. Takže Majsneros jde zamávat hotelu pod mostem, protože je možný, že se třeba i z Egypta nevrátíme. Nevím, já to mám... To znamená, že se nevrátíš ani pod most. Třeba jo. Nechceš teda se rozloučit s tou pandou? Já bych se s ním chtěl rozloučit, ale když ti řeknu... Pojď se ještě podívat na vteřinka, naposled. Když ti řeknu svoji verzi, tak se ti asi nebude líbit. Ne, řekneš mě to. Protože lidi, já přemýšlím, že... No nic, nebudu napovídat. Po Egyptu... No nic. Necháme to normálně. Jdeme to ještě zkontrolovat. Možná by si měl uslat. Je usláno, neboj se. Jo? Ale ono je možný, že se tam se někdo nakvartíruje. Jak zjistěj, že jsi odletěl? To? No a měl bys nějaký pronájem tady. Potom víš co stanovit. A měli jsme možná dát cedulku. Ale tady máš ještě to? Pivo vidíš? Tady máš pivo. Takže tady nic nepotřebuješ? Medvídka, ale tady je ta vizitka, to je dobrý. Ty máš normálně nechanou. Jo, jo, počkej, zase to nemůžu. Ty opět močíš. Jo. Klasicky. A ten baťoch teda fakt nic, protože ale říkám, že je možný, že se sem už ani nevrátíme, nebo... Takhle, ono ještě asi třeba v neděli mě napadlo se možná stavit s tím starým za Vikingem, ale nevím, jak to budeme stíhat. Jo, to mě jako teoreticky napadlo. Protože teď jsme pryč celý den, no a v neděli teda ještě uvidíme. Já ti řeknu, možná ten pytel si vem, ne? Ne. Tamhle ten zelený. Má se ho vzít? No, ten si vem, to je ten tvůj památeční, hele, a... Ten si vem. No. Počkej. To je ten z té mise, že jo, po tom, jak se oběsil. Aby nějaký nenechavec třeba mohl... Jak tady ty hadry, co máš jako špinavý, ne. Ale tamhle ty rifle, ty jsou co? Dobrý. No ne, můžeš je vzít, ona ti vypere, Anži, jestli jsou jakoby v pohodě. Jo. Ona je hodí do pračky a... Jo, tak si vem, jestli máš nějaký, který ti seděj. Jo, tyhle mě jo, jestli jsou v pohodě, říkám, ona je hodí do pračky a... Malej bejre, dej se mnou. Mám to od Anži povolený. Co, kde je malej bejr? Jo, pandu si teda jako zvemeš. Cože? Počkej, nech ho tady, ti takový špinavej, ne? Není špinavej, on je čistý. Ale já bych ho tady nechal, to tady hlídá. Možná bych ho tady jako nechal ustanovit jako hlídače. Hele, ty pantofle, ty nebudeš brát? Je. Tamhle ty jsi říkal? Jo, já tady mám pantofle. No vidíš, takže nakonec bylo dobrý, že jsem tě přemluvil trošičku, aby se ještě šel podívat. No, ať tam budeme chodit, hele, jestli jsou v pohodě ty pantofle. Co, když se podívejte. Dobrý. No, tak ty jsou dobrý, akorát, hele, ber je. Do Egypta úplně jak dělaný. Člověče, ty máš lepší pantofle jak já, Majsnere, jak ty to děláš? Normálně, hollywoodský herec, to je neuvěřitelný, lepší.
A jak si ho Majster nakonec vzal, ty vole. Takže je to všechno? Jo, všechno. Takže čau, Hotýlku pod mostem. Čau, čau. Někdy příště. Tak, a možná už nikdy. Ale nikdy nevíš, co psychopata napadne. Neříkej nikdy. Tak, nikdy neříkej nikdy, ale říkám, nikdy. Nevím, co tady v té retardované hlavě se mi zrodí, to samý, jak se mi zrodil ten nápad s mořem. Jo. Napadlo by tě to, že se to může zrodit někomu v hlavě? Napadlo, protože hromada lidí mě nevěří, že se tam v životě dostane. No. A je to tak, je to tak. Hele. Anži, tak nakonec, Meissneros má prej povolenýho pandíka, jo? Sebou si vzít. A nakonec si vzal ještě pantofle vynikající a riflosy, který mu teda vypereš. Anži, on není špinavý. To je jeho láska, chápeš to? Dobrý, takže tak už jde dál. Takže lidi, už víme, proč jsou takový fronty. Protože je co? Je hokej. Anži, jsi neviděla, že je hokej? Věděla? No. Věděla jenom má je fanoušek. A proč dneska vlastně nejsi na hokeji? Hledujte. Kdo hraje, Anži? Kdo hraje? My a Kuwait. Anži neví. S Kuwaitem. Zas prohrajeme. S Kuwaitem. No, s Kuwaitem. Oni akorát teď se hokej trochu zdrží, protože oni pro ně hledají pro ty Kuwaitiany hokejky, jo. Tam nemají? No nemají, oni byli zvyklí hrát palkama. Jo, jo takhle. Jasně. Hele, a co ty Egypťani, ty myslíš, že hraje hokej? Egypťan a versus hokej? No ne, zajímavý, že tam nemají jako sníh, to je divný. To nevadí, my tam uděláme nějaký sníh. Takže lidi, tady proběhla taková debata, že tady ten panda se jmenuje... Šuky. Ty jsi říkal Šuky? Šuky. Tady to Šuky. Má. Šuky. Šuky. No ale nechci ani slyšet, co jsi tam dělal. Anži, jdeš teda do... Šuky, to je Šuky. On... No je to Čoky. Anži, nepřemlouvej moji manželku, no, jak se jmenuje. Když řeknu, že je Šuky. Šuky nebo Čoky. Ne. Hala, Šuky. Počkej, a to je vlastně co? Žena? Jo. Šuky. Anži. To není žena. Pozdravuji Janu. Šukina, ne? My jdeme s Meissnerosem sedat do gala. Možná ti schodím i vlasy. Mám strojek. Dobrý. To se domluvíme. Tak pusu. A potom zavolej, jo? Jak ty budeš asi tak dlouho zhruba? No to je jedno, my máme to až. Tak jo, ne? Tak se tam pak napapi, čau. Ahoj. Čau. Hej. No. Čau. Čau, šuky. Ne, nelíbej, ho nelíbej, máš šuky ho. Co? No. Chovej se slušně a ať ti tady... No víš, že jo. Hele, my je přijem zkontrolovat. Jo. My přijem zkontrolovat. Nevíš co, protože o tebe se bojím, jo. Aha, vidíte to? Tady jde o to, že... To je zase levá. O LG se bojím, jo. Kdyby tady byla bedna kytu, tak vím, že ji nikdo nezasmí, protože tak vás má by v životě nebyla, jo? Bedna kytu, ta sedí teď na kartonu možná. Čau. Tak, Meissneros, jaký máme planos teďkon? Půjdeme se dát do gala a ty plavky a takové kraviny? Je to jedno, jak to máš ty plán. Možná aspoň koupíme nějaký ponožky, trenky, ne? V rychlosti. No, za chvilku to dalo. Hlídač. Hele, jdeme se teda mrknout aspoň na nějaký ponožky a trenky. Protože ty máš asi co? M-ko, ne? Klasický M-ko. Co? No já to tam vysvětlím, neboj. Jinak když jsi naposled u nás spal, čověče, pamatuješ si to ještě? Jo, to už je hodně dlouho. Prosinec, čověče. No. Prosinec a myslím si, že to bylo od nějakého 12-13, tak něco a týden. S bednou kitu. Hele, chlapi, máte lano? Auto? Na co chtěl ano? Musíš jsme ukradli auto a potřebuji. Jo, ukradli auto. Hele, musíme se podívat, co tady. Jo, tak koupíme když tak hasičák, když nebudou plavky. Jo, ne, no, tak plavky tady asi ne. Člověče, teď nevím, jestli vůbec jsme správně. Ale mají tady nějaký kabelky. Jo, hele, je tady nějaký prádlo. Srdečně vás vítáme. Jo, my vás taky. No takže zachubujte Daos. Tak máme tady takovou krásnou slečnu, bohužel nechce být ve videu. Každopádně tady půjdeme do nějakých... Meissnere, tohle to ne, ne? Ale pro Meissnera. To už není, to už ne. To už není v modě tady. Půjdeme do klasický, klasičen. No hele, Meissneros. Takže dáme si Mčička.
A vezmeme si ještě ponožky a plavky tady máte? Plavky, ale jenom dámský už. Co chceš dámský? Co? Plavky? Je to jedno. No, ani, aby... My jsme teda pár, takže my ne, můžeme... Aby k tomu byla podprsenka, je k tomu podprsenka. No, k dámským. Tam jsou celkový. Celkový. Ne, ty nechci. Celkový bys mohl mít? Ne, ale... ne, já chci. A jinak tam jsou růžový, ty jsou dvoudílný. Aha. Kdyby vám sedli. Mohl byste vyzkoušet teda, nebyl tam problém? Ale já nevím, jak ten spodek, jako podprsenku určitě. No. Ponožky máte z druhé strany. Jo, díky. Takže lidi, máme ponožky, trenko, slipy, aspoň takovýhle základeček, protože Meissneros jak bude vykoupaný. V svým životě. Hele, a ty máš... Do krámu nechci, nechce krást. No to je pravda. Hele, a ty jsi ještě na Ostravu, máš nějaký trenky? Mám. Jo? Dobrý, ty plavky uděláme asi hele, na to čas, jo. Takže jedeme k nám. Takže jsme na místě. Jdem. Ty si bereš i toho? Šukiho. Ale jinak... Jdeš? Jinak jsem teda dneska vařil. Vynikající žrádlos. Jmenuje se to mísa obložená rukama. Jo. A k tomu je dvakrát nic bez chleba. No, takže pak si budeš moc vybrat, nebo jestli budeš chtít v oboje. A co budete... Jinak pozor, máme tady lidi trošku takovou stavbu. Jo, a co budete chtít, tak zbytek je pod stolem. Jo, ale jenom to také přibouchni. A ona už jenom je tma. V Egyptě v tuhletu hodinu bude jenom lidi taky tma. Je. Fakt, ale tam se brzo smívá. No, ale... No, to tady normálně teď makáme, nebo já teda ne. Tak počkej, moment. Tak se to rozsvítí normálně lidi. Jo, zase je elektrika, protože tady je vypojený, ale pojď mají se rozpočkej, já rozsvítím tady. Počkej, jo. No, normálně se, zuj se jako člověk. Neboj se. Jinak máme, mají se ještě dvě kočky. Hele, takže, já jsem ti tady ještě jakoby připravil takovou specialitu pro Meissnerosa. Ale, takže za chvilku uvidíte. Takže první půjde Meissneros si dát sprchu, klasicky, ano. No a pak teda tak uvidíte ty psychohadry, dáme žradlos, Filmos asi, film, Filmus, no. Co, Hitlera? Každopádně. Ale tady normálně... Ale když nebude Hitler, tak může být i třeba Mussolini. Co to je tohle to? Já nevím, to je to, tady bylo to, ne? Ne, to je pro tebe, ne? Teď já se pojedu plášti psychopatickým, ale už tady není žena, takže to můžu říct. A ty jsi vojín. Ne? Nebo... Já jsem desátník. Jsi desátník? Zapomněl já mám hodně. Hele. Nesnižuj mě, jo? Dobrý, já ti jdu připravit bano. Takže, jdeme zkusit takový test, protože tady mám normálně dva tygry. Pojďte. Hele. Pojďte. Bembo. Tam je Afina, ale fakt tady jsou mají dvě kočky. Sedu, hele, vidíš? Tygr a ještě tady je Tyson, tady je Murka. Ale já tady nevím, jestli žena ty už tady připravila postel. Nic, to tady ještě musím dát trošičku rozložit. Ale to je dobrý. Ne, normálně, mají se rozklidu. Ty tady teď budeš, vole, kvůli... Zase klidně, nedělej nějaký složitý hlavy. Ne, já normálně budu dělat složitý. Hele, zatím se sedí, napouští se vana. Takže Meissnerosi, sleduj. Zkus si to, ať jsme jako dvojčata. Počkej, tady ještě má být někde. Jo. Tady psychopatický náramek. Dobrý, ale tady jde o to, no. Že veškeré věci si budu zkoušet, až budu vykoupaný, jo? No to jo, jenom no. Hele. Pasy jsou připravený. Jo. Tak. Kolik je tvých? Všechny, vole. Sledujte lidi, já vám to teda improvizačně dám na stojánek, moment. A sledujte novinku, Meissneros, hele. Jinak to je všechno na shopu bezbblf.eu, ať uděláme promo, co jako. Sledujte, nový triko. Víš, co to je? To si vemte, že to budu nosit já. To si pak vybereš, protože ale jsou teda čtyři nový. Hele, tady to je hodně psycho. Jaj. To je odporný psychopatický člověk. Ne, tohle budu si teď. Počkej, tak to si ještě vybereme. No vybereš. Dělá další? Jo.
Pěkný, jo, ale my... Ještě jedno? Ještě to jsme ukazovali? Co? Tady to máš. Já teď nevím, já už se to mám za chaos. Pak, samozřejmě máš psychopatický kraťasy. Jo. Hledujte lidi. Kupujte si to, budou ano. Prodej trošku, ty vole. Ne. Pojď, reklamu, hoď to. Já vám něco řeknu. Jestli chcete být jako my, tak není problém. Zavolat panu Běroj. Ne, na šopu. Nebo na šopu. Triko, to budeš mít samozřejmě jako já. Jo. No a do Egypta se hodí co, Meissneros? A tělníček. Jo, no ten bude dobrý. Tak, za chvilku teda bude vana, Meissner se dá do cajku a půjde do psychohadru. Jo, půjdu. Co si o tom myslíš, Meissner, že tady sedíš u mě? Oni teda říkali, herci, Patřička s Evou alias Pamelou, že proč je taky nevezmu, nebo řekni psychopatovi, ať nás taky veme domů. Jenomže tady je taková situace, že já nikoho neodsuzuju, ale jsou to lidi, kteří asi už se do takovýhle baráku asi nehodí. Jo. Protože ono, jestli někdo je schopný denně se šestkrát počurat, dvakrát posrat, tak si myslím, že by to vadilo asi každým. No, ale myslím si, že pokud někdo má zájem si je vzít do bytu, tak má možnost. Jo, no může. Dobrý, hele, takže zakupujte. Hned zavolejte veterináře a někoho, kdo vám tam udělá deratizaci. Ukáž, bude ti? Jo, bude. Takže lidi sledujte. Psychopat versus psychopat Meissneros. Jo, bude. Takže Meissneros už je zřejmě. Jsi hotovej? Jo. Tak pojď se nám ukázat. Sledujte to! Psychopat Meissneros v psychopatickým triku. Jinak vanička dobrý? Dobrý bylo? Lidi, pojďte se podívat na tuhle puma krásnou vanu. Já vám říkám... Ne, lidi to vidějí, to znají. No, tak vy to znáte, ale já to neznám. Já vám řeknu, že až po celé budu odcházet, že si tu vanu počím. To se můžeme domluvit. Hele, sedni si, já už jsem ti nachystal pivo, jestli se neurazíš. Nemám skleničku. Koho? Skleničku ti dám, skleničku ti dám. Jinak, žrádlost tady je, podíváme se, co teda žena dobrého. Jo. Můžu teda říct, že žena. Pojď se na to podívat, hele. Nějaký těstoviny s masem a zelím. Stačí, mockrát děkuju, je hodná. Počkej, skleničku dáme Meissnerovi, skleničku lidi. A chceš půl litr? Zvládneš si takhle půl litr chceš? Řeknu, nebo tak si vem tohle třeba. Stačí. Jinak lidi, vám řeknu, tohle je člověk, kterého bych v životě nevyměnil za žádné poklady na světě. No počkej, ale třeba za míč, za milion. Ne. A za dvojku? Taky ne. Tak hele, Meissnero, sedni, já ti pustím film. Co si dáš teda za filmos? Váku. A já se půjdu, Meissnere, víš co se půjdu? Taky vykoupat. No ale počkej, já se půjdu moje holit. Protože se bude holit a bude se taky koupat. Protože ale já zkusím Angie, nový triko nějaký. Ona Angie neví, že budeme spát dneska spolu. No. Já. Vidíte? Jo. Mám hodá toho kluka. Počkej. Mám hodá. Tady hledáme nějaký praktiky. No co? Hele, já zkusím nějaký nový psychopatický triko, lidi. Jo. Tak hele, co třeba tohleto? Kdo to tam je? Nevím, nějaký povědomí, nebo jsem si na záchyce. Ty vole, to bude... Psychotriko. Takže lidi, sledujte to. Kurva, nějaký narvaný, ty vole, Meissnere, já jsem si nějak spavil. Takže hele, my teda jdeme si dělat svoje aktivity, no a pak... Lidi, furt nás budeme... sledujte, protože... Tak, správně, pojď do nich. Budete nešťastný, co se bude dít. A vám řeknu, že vás to bude hrozně bolet hlava. Hrozně bolet hlava. Takže zakukujte. Takže lidi, Meissneros mě vyžral všechny oříšky. Dal si válečný film. Meissneros, prosím tě, trv se do záchodu, jo? Jestli močíš, tak se trv do záchodu, jo? Jo. Co? Hele, já se půjdu ustrojit a jedeme za Angie. Ale jinak normálně se tady propuší a nevím, až doletíme z Egyptu, tak se mě úplně nebude chtít ho dávat pod most. Nic, tak zachopujte os. Takže, Meissneros si ulovil, roky jde asi s náma. Mám rád telefon, mám roky. Co? Telefon musím rád. Ne. No už tady nech rozsvící, no v pohodě, jsme tady za chvíli a půjdeme, Roky.
Chci dát ještě káves? Jo, tady nesvítí. A tady si mi nemají lidi to rozsvítilo. Záhadně. Jo, jinak teda zítra pak musíme nazáknout tu mixču kurňa. Ze shopu mě ji zapomněli poslat, to je normálně nekázeň. Takže nevím, jestli to ještě se stihne na pondělek. Ale pak tady ty tvoje brikulózní věci půjdou asi něco do pračky a něco klasicky už do kontíku, ne? Do skladu. Do skladu. To je dál. Takže majstrost mě samozřejmě zabral Pumu, to je jasný. Pumu, tak co mám dělat? Ale je to vyřešený. Vezmi si tyhle ty pantofle, nebo ty? A ty nemáš žádný boty sportovní? Tam jsou taky asi nic extrovního, co? Jsou zimní. Jsou zimní. Ty už se normálně chystáš do Egypta se zimníma botama. Fakt mě to nech rozsvící, no. Jo, pohoda. Protože tady nám to nesvítí, ale opatrně, jo. Tady takový, vidíš, to prkno. Druhý schod. Ať tady nehodíš nějakou brikuli. No, dobrý, pojď. Jo, tady je odpojená elektrika, lidi. Jinak, hele, to je normálně taková atmosféra, úplně psychopatická ta mlha. Jinak, majsterosi, zítra stáváme asi už před 6. Zvládneš to? Jo, protože já nevím, jestli jsem to už říkal, že jedeme a já se zeptám majsterosa, jestli ví kam. Víš to město? Majsneros, kam jedeme? Prievidza. Roky, pojď honem. Rokinek. Roky. Jo, tam tudy může jít. Ale jak si tě Rukáš na mě pamatuje. A seděl tam celou dobu s tebou normálně, když jsem se tam hodil. Dobrý, hele, uvidíme, v jakém bude stavu žena, protože ona má nakonec odpolední. Jako? Ona jde na odpolední, víš? Měla jít na ranní a jde na odpolední. Zítra. No. Takže tak. Uvidíte. Majsneros normálně celou dobu takzvaně žere. To je neuvěřitelný. Anži, co bys tomu chtěla říct? Dobrou. No a co bych tomu chtěl říct, náš oblíbený? Do Egypta. Co do Egypta? Letíme? Já myslím, že jo. Je to tak, Jani? Letíš s náma? To bude až další. No. Jo, nebo... Já nic. Ale chcete si pohopit z toho, že bych vás přesal. A tam... Ne, dobrý. A můžeme být tady... Tak pro většímu spolu, když to je stejně to... Pepa se tady... Já se nemůžu vejít vedle Pepy. Já nechci nic, vůbec. Ne. Já nechci nic. Jen si dej. No nemůže, on jeden na závodě. A teď jsme se do toho dobláří. Takže lidi, my to tady ukončujeme, kdy můžeme říct, že nejvíc opilá je moje žena. Co? Užou? Můžeš? Vyjádři se k tomu, klasicky. Jo, jde, snad ne. Psychopat. Psychopat bej. A tady je psychopat Meissner. Meissner ne? Tady? Hlavní herec. Utejte tím do Egypta. Ledu ne do Egypta. No jasný. Sledujte video sáky. Ale chcete nesepla. Video. No nevím, Meissner bereme je. Vím je. Tak se nějak, teď se nějak obnažte, ať vidíme, o co se jedná. No ale možná Meissner o co? No a přežijte si svoje letadlo. Půjdeme do toho. Tak prosím. Tak tu první bereme, druhou taky. Tak, no jasný. Ahoj. Můžete jako pozdravit teďko, pojďte do desáku. Ahoj. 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 Je to jako speciální. Princezny 4 KPO, vidíš to? Ahoj. Hele, zdravíme všechny princezny. Zdravíme. Zdravíme vás. Zdravíme vás. Vy tady ukazujete prsa, prsa tady ukazujou. No hajdu, ty jsi jejich normálně pasák. Já jsem jich učitel, teď jo, učitel. Fakt jo, to by jo, no máš. No já teda. Tak kde jsou tohle ostatní, jak nejdou? Máme jdeme. Tamhle ještě ten modrý je taky učitel, to moje to no, mě to není jedno, to je špatný učitel. Já chci být jenom my, tak je učitel. Já chci být taky učitel. Ahoj, pojďte jenom mě.
To se nepoštěstím. Zdravíme všechny. To je léta odříkání. Jo. Léta odříkání. Master, proč nejsme učitelé? No, zamávám. Protože jste se neodříkali. Rádi odříkají. Kamery, pozdravuj tátu. Fandové. Koho? Tátu ne. Tvýho? Ne, tvýho. Kdo znáš? Jo, ty jich táta máš. Já fakt jo. Cože? Udělal no. Ty jsi střechat? Ano, já nemůžu nic. Udělal jsem tátu. Majsterem. Pepo, kde jí máme? Máme, když čekáme tam dobu. Aha, tak jdeme, čau. Nebejte, klasicky. Kudy jste prošli? Tady ne, ty se tomu obcházet celý. Anči, kudy jsi prošlo? Tady studi ne. Ale tam, co? Jo, v Nickém, Nickém. Ale takže my půjdeme uložit Meissnerosa do kolíbky. Možná i Pepu uložíme. Já se uložím sám, kamarád. Si uloží sám. Zachukujte to. Takže Anči, momentálně si myslím, že asi čůra. Situace je napjatá, doufám, že dopadne dobře. No, je to takový před závodama, protože Meissner tam samozřejmě chce skončit první. Ne, ty tam skočíš, protože dostaneš zlatou medaili. A i když ji nedostaneš, tak já ji tam ukradnu, mě to jedno. Počkej, to škrábou psi. Dobrý, takže zítra stáváme to... nějak po šestý, udělám ti káves. No, snídaňos nějakou. Co si dáš, Meissneros? Co? Co si dáš dobrýho? Kurva s rumem. Takže se mějte a co? Redaci jebe! Takže lidi, ještě tady máme takový bonus, kdy moje žena s Meissnerosem tady rozjíždí nějaký akce v Pivosu a prej se mám normálně spakovat a jít spát. Ne, lže vám, já vám to řeknu přesně, lže vám, protože já vám řeknu, musím teda především poděkovat paní Angie. Paní Angie, jo. Paní Angie. Není to slečna, ne, je to paní. No to je pravda, jo? To je pravda. Vy jecej mi tady jedničku, ledničku, ale udělá dobrý jídlo, moc to chválím. A jinak vám řeknu, že je tady napjatá atmosféra. Tenhle člověk je furt na ní nepříjemný, mě už to začne štvát. A věřte tomu, že se třeba stane, že ani na ty závody nepojede. Protože já tady vemu baseballku a budu ho česat. Skválně to Meissner hraje, protože to měl samozřejmě ve scénáři. Hele, takže Meissner půjde asi za chvilku, si myslím, na hambu. Ale takže to je asi tak všechno, no a já můžu sám za sebe říct, že jsem normálně rád, že tady ten uličník a loupežník je tady u nás. Dobrý, já vám něco řeknu. Mám rád lidi, s kterými se dá bavit, kteří jsou společenský a nehádej se. Ale znáš nějaký takový? Znám. Když třeba znám, pojďte se se mnou napije. Ale lidi, kteří... No, já jsem to bral tady pejsky, no. Já vám to řeknu, lidi, kteří... Sedí vedle mě, nekouřej a nepijou. Nemám rád. Takže díky, Meissneros a klasický.